kdo je na té druhé straně, jestli nás slyšíte a vidíte, byl by tak hodný a napsal do chatu, jestli je všechno v pořádku. A jenom bych na začátek, vidím, že ano, jsou tady nějaké lajky, takže nás slyšíte, vidíte. A zrovna řeknu tu informaci, že chat, který je tady k dispozici, tak využívejte k tomu, že pokládejte otázky, které vás napadnou v průběhu toho dnešního webináře, který jsem jako s velkou radostí společně se Svazem personalistů měl možnost nadizajnovat tak, abychom pozvali sem na tento webinář našeho milého hosta, a to Janu Pechurovou. Dobrý den, zdravím všechny. Dobrý den. Která je ekonomická ředitelka společnosti Baumiller a na této pozici už je od roku 2020. A to je určitě zajímavé pro všechny personalisty, takže o rok později začala éru jako ředitelky HR. A vlastně to je určitá kombinace, která je možná ne úplně tradiční a o to více zajímavá pro všechny HRisty, protože se Jana na ty věci kolem třeba interní komunikace a digitalizace nedívá jen z toho, že budou zaměstnanci šťastní a radostní, ale také, co to přinese do firmy. Je to tak, Jani? Ano, je to tak. Já mám čísla ráda, my máme rádi, jak říkáme, Daten, Fakten, Zahlen, data, fakta, čísla. Takže z mýho pohledu se tyhle věci dají hrozně hezky kvantifikovat a možná i posléze Petr vám ukáže nějaké náhledy, jak to třeba může vypadat z pohledu čísel v té prezentaci. Takže... Já jenom doplním, že společnost Baumiller, kdo ji neznáte, tak je to přední výrobce elektrických pohonných a automatizačních systémů. A v dnešní době má 350 zaměstnanců, z čehož je zhruba 76% v dělnických pozicích, které vlastně nelze třeba jednoduše úplně zatáhnout do té digitalizace přes firemní nástroje, ale nutné je prostě je motivovat k tomu, aby oni sami k té digitalizaci přistoupili. Ve stručnosti představím i sám sebe. Jmenuji Petr Mikšovič a jsem jednatelem a zakladatelem společnosti Sovanet i Sova Studio. A v podstatě i mým dítětem je aplikace Plusko, kterou jsme před 6 lety vlastně začali tvořit pro společnost Hyundai Motor a postupně se vlastně z toho stala aplikace a produkt, který nabízíme skrz celé portfolio firem a české, slovenské a dalších okolních států. Takže je to pro mě určitě stěžejní záležitost a jsem velmi rád, že dnešek budeme věnovat trošku netradičně, ne žádné prezentaci produktu jako takového, ale chtěl bych vlastně projít s Janou to, jakým způsobem vlastně oni přistoupili k digitalizaci, jakým způsobem se vlastně rozhodovali a projít ten celý cyklus od té myšlenky, podnětu, nápadu až po dnešek a vlastně ukázat si i výsledky. Takže doufám, že pro každého z vás, který dneska se tady na nás díváte a jste v různé fázi třeba rozhodování, ať se jedná o to, jestli vůbec zavádět takový systém, nebo už máte zavedený a chtěli byste nějakou inspiraci pro zlepšení angažovanosti těch zaměstnanců, tak si myslím, že jste tady správně. No a v neposlední řadě určitě ty zkušenosti a pohled na tu ekonomiku a KPIs zavedení takového systému jsou podle mě neocenitelné. Ta prezentace, kterou tady mám, já ji budu zapínat tak v průběhu, protože to není a nechceme ani podle prezentace, ale rádi bychom to vedli jako diskuzi, takže tak, jak jsem zmiňoval na začátek, se nebojte nám do té diskuze vstupovat. No a to první, co bych se rovnou zeptal Jany, protože určitě dneska měla nějakou dobrou snídaní, tak jaký náhled máte na digitalizaci a na ten fyzický, ten lidský kontakt, na tu chuť, vůni, sympatie, komunikaci. Jako kde vidíte hranici mezi těmito světy? Mm-hmm. Tak já jsem velká milovnice digitalizace a naštěstí pracuji ve společnosti Baumiller, která je díky našemu jednateli, panu Zubrovi,
naladěná na tuhle vlnu, takže my v podstatě poslední 3 roky jedeme na, nebojím se říct a použít termín digitální vlně, kdy pro nás je samozřejmě téma digitalizace interní komunikace pro nás HRisty jako velmi důležité, ale jedeme i digitalizaci v oblasti plánovacího systému, v oblasti nějakého jako MES systému a tak dále, takže my se snažíme to opravdu jet průřezově. Na druhou stranu je vždycky důležitý zamyslet se na tou smysluplností a digitalizovat to, co opravdu má jako nějaký smysl, přínos. A neopomenout na tu běžnou denní komunikaci, protože to tvoří v podstatě jako takový, jako, jak to říct, živočišný prostředí a fluidum a nacítění na naše zaměstnance. Takže na to je důležité jako nezapomínat, protože ta aplikace vám nenahradí všechno. Je potřeba jako myslet na ten denní kontakt a na tu živorodost s těmi zaměstnanci. Já se na to rovnou zeptám, protože samozřejmě takováhle aplikace vyžaduje tu součinnost. Jo. Prostě to není aplikace, kterou dáte do firmy a řeknete zaměstnancům, to musíš používat. Znamená, jaká byla zpětná vazba od těch zaměstnanců, nebo na základě čeho jste si řekli, že do toho vůbec jít, že to bude přijato? Ano. Vás k tomu oprávňovalo? Měli jste nějaký průzkumy nebo hlasy těch lidí? Jste vyslyšeli? Ono je to právě jako možná i tím, že já ve firmě Baumler pracuji od roku 2011 a předtím jsem se pohybovala nějakých 8-9 let na kvalitě. Takže já jsem byla jako přímo spojená s výrobou a dokonce jsem jakoby běžně čelila tomu, že jsem musela informovat třeba svoje podřízené na kvalitě o nějakých jako změnách a tak dál. Takže já mám jakoby odžito tu administrativní zátěž, která způsobuje ty ztráty a tak dál. A v podstatě kam tím teď mířím, kam tím směřuju, je to, že ta aplikace se jevila jako jediné jakoby správné a smysluplné východisko, protože tam jde o to, že když si dáte na váhy plusy a mínusy, my když jsme to řešili, tak v podstatě, já když jsem se nad tím možná dnes ještě zpětně ráno jako zamýšlela, tak já tam nevidím totiž žádný mínus, žádný negativum. Já tam vidím jenom přínosy pro firmu a pro zaměstnance, což je prostě win-win. Jo, já opravdu do dnešního dne jsem nespatřila nic, žádnou nevýhodu, která by s tou aplikací k nám přišla. Takže jakoby mně to přijde nemoudrý do toho nejít a moudrý do toho jít. Skvělé zhodnocení a jelikož poslední dobou se mě vrací otázky typu, co a jakým způsobem sdělit top managementu, aby to u nás jako prošlo, takováhle investice do digitalizace interní komunikace. Jaké to byly KPIs nebo informace, které jste sdělili top managementu? Se vracíme, nevím kolik, 2 roky zpátky? Jo. No, dívejte, ono vždycky je to o nějakém jakoby nadšení a já hodně jako jedu na vlně nadšení a snažím se ty kolegy motivovat jako na vlně nadšení a samozřejmě KPIka tam musí být. A ono opravdu potom, když si to dáte na tabuli, do Excelu, prostě někam, tak to, že vystřelíte nějakou informaci na první dobrou, nikdo nemusí nic tisknout, nemusíte vést žádné nástěnky, nemusí nikdo běhat s nějakýma vývězkama. A když tohle v podstatě všechno jakoby dokážete vyčíslit, nějakým způsobem kvantifikovat, protože co mají nějaký náhled k číslům, tak určitě ve vašich firmách fungují nějaké minutové sazby a tak dále, takže ono opravdu všechno jde dopočítat. Takže potom, když opravdu se věnujete tomu výpočtu, tak zjistíte, že i z hlediska té finanční stránky je tam pro firmu jedině přínos. Jo? A tam jde i o to, že to uvítají v podstatě všichni. Jo? I mistři, kteří právě distribuují tady ty informace. Hrozně moc času jim právě zefektivníte tím, že vystřelujete informace digitálně, to znamená první dobrou. Odpadá vám komunikační šum. Já často jsem tady u nás slýchávala to, neměl jsem informaci, nebyl jsem informován. Protože asi to hlavní téma, které všichni jako řešíme ve výrobních společnostech, je to, že, jak tam Petr říkal, my máme 76% lidí v Dčka, v dělnické kategorii, 24 TH, to znamená TH měli přístup k notebooku dobře, jeli jsme nějaký e-maily a tak dál, ale těch 76% jsme neměli zdravě pokryto, co se týče informačního toku. A právě tady tou aplikací jsme si to krásně pokryli a
za mě je to prostě obrovský benefit a obrovská úspora času jako napříč celou firmou. Napříč. Jo. Cítím z vás to, co jsme si říkali i předtím, když jsme to diskutovali, tak prostě být radikální, přesvědčivý, tak aby to vlastně tam nebyly pochybnosti. Ano, a to je... No, pardon. Jednu věc právě. Kdo byli pochybovači? A jak se dneska třeba na to dívají? Kdo byli pochybovači? Tak dívejte, oni pochybovači tady jsou a budou. Ale já jako musím říct, že v podstatě v tom přesvědčování toho top managementu, potažmo jednatele, já jsem vůbec jako neměla u nás bariéry. Jo, já jsem jako, to řeknu úplně otevřeně, já jsem neměla vůbec problém s tím, aby ta myšlenka byla přijata. Jo. Tím, že tady ti kolegové jsou opravdu jako nastavení na to digitální myšlení a na tu výzvu jít jako dál, tak tady nebyla diskuze o tom, jestli, ale spíš kdy to uděláme. Takže to bylo jakoby hrozně příjemný a jako opravdu je to o tom, aby ten převážně váš jednatel, kdo vám schvaluje tu investici, byl naladěn na podobnou vlnu. Potom to máte jakoby o dost jednodušší. A co se týče pochybovačů, tak spíš se jedná o jednotky lidí, kteří nejsou, jakoby, a máme tady takové jako zaměstnance, kteří nejsou ochotní tu aplikaci přijmout jako takovou. Máme v tuhle chvíli nějakých 8% lidí, kteří tam nejsou zapojení, jsou pro nás nedosažitelní. A ti zkrátka, to už souvisí zase, nechci, aby to vyznělo špatně, ale s nějakou jako digitální gramotností, digitálním nadšením, vůbec s technologií, nebo akceptaci toho, že máme smartfony, oni třeba mají ještě analogové telefony, nechtějí to přijmout. Jo, takže ta skupinka lidí tady bude. Tak to holt je. Zrovna tady přišla ta otázka právě, kolik lidí z firmy aplikaci používá, jak informujete ty, kteří odmítli, tak to krásně to flow má, takže je to 92%, my se k tomu potom dostaneme, dneska 92% a těch 8% je zatím nezasažených. Na druhou stranu určitě se uvažuje i pro ně vlastně zřídit nějakou třeba kiosek nebo vlastně možnost, aby se k tomu nějak dostali, k těm digitálním informacím. Tak, oni mají možnost, my v podstatě, já možná řeknu jenom nějaký vývoj procentuální. Jo. My jsme po 6 měsících provozu, kdy jsme babku spouštěli, my jsme ji spouštěli v květnu 23, tak po 6 měsících, po 6 týdnech jsme měli zapojení 66%. Jo. Což jako to byl obrovský úspěch. Potom po 3 měsících jsme měli 75% zaměstnanců. Po roce, po 12 měsících jsme měli 80%. A tam už jsme jako naráželi po tom roce na to, že už jsme nedokázali jakoby získávat další zaměstnance. Už prostě to narazilo na své limity. A našli jsme tam ještě jednu, přišel s tím náš vedoucí IT Igor Talaš. Napadlo ho to, že my máme v podstatě terminály pro digitalizaci ve firmě, na každém pracovišti ve výrobě máme terminál, který v podstatě zaměstnancům řídí fronty práce. A my jsme tam právě přidali babku do terminálu, takže ještě jsme díky tomu, že jsme zpřístupnili právě tady těm rádoby 20 nedosažitelným procentům aplikaci do terminálu přímo ve výrobě, tak jsme získali dalších nějakých 10%. A dnes po 18 měsících jsme teda na úrovni 92% s tím, že personalistky opravdu ještě obchází a ptají se těch lidí, jestli chtějí nebo nechtějí. Pokud chtějí, pomáhají jim, jak na to, a pokud nechtějí, tak to samozřejmě respektujeme. Děkuju za to. No a když se ještě vrátíme vlastně, když firma, vy jste stáli před tím rozhodnutím teda, jak k tomu přistoupit, jakou aplikaci vybrat, jaká byla kritéria toho výběru, co pro vás byly důležité věci a byly rozpoznatelné u těch dodavatelů? Tak jakoby, my jsme k tomu spíš přistoupili tak, že pro nás to bylo takové jakoby pole neprozkoumané. Takže my jsme spíš na to šli z té druhé strany, podívali jsme se na hráče na trhu a od těch jsme si nechali nabídnout, co umí, co by nám mohli nabídnout. A my jsme potom v podstatě srovnávali 2 hráče. Srovnávali jsme Plusko a srovnávali jsme Jobku. Jo, takže tohle bylo v podstatě finále, byli to jediní 2 hráči, kde jsme jeli výběrových řízení a uvažovali jsme i o Jobce, ale tam jsme narazili zkrátka na nějaké jako technické problémy s interakcí vůči našemu HR systému a nedokázali jsme se přesto nějakým způsobem
přelít, takže jsme navázali družbu se společností Plus, ale jsem za to ráda, protože je to tak, že ty týmy si rozumí, sedíme si osobnostně, jsme na stejné vlně, takže dnes zpětně hodnotím to, že to byl jako strašně dobrý krok, protože jsem za to šťastná, jsem za to ráda, aplikace funguje, máme vysoké zapojení lidí, takže de facto jako všechny podmínky, které jsme si přáli, všechny kritéria se nám jako splnily. Jo. Já bych samozřejmě, aby to bylo hodně fair, a říkám to na každém jednání s potenciálním klientem, nebo když se o tom bavíme, tak ta aplikace, ať se jmenuje jakkoliv, třeba Plusko, tak je jenom tou loďkou, vlastně, tou, kterou ta společnost jako získá. Je to technická záležitost, je to aplikace. A to, kam ji vlastně dovede v té firmě, tak je to role právě toho HR, interní komunikace, interního marketingu a samozřejmě té angažovanosti těch lidí, jak managementu, tak i třeba těch ambasadorů, kteří jsou ve firmě. Takže ten úspěch 92% je prostě hlavně váš a hlavně to, jak se k tomu přistoupili. A já bych se rovnou právě zeptal, jo, že když jsme za tím výběrem, takže jste se rozhodli, tak vlastně jak jste přistoupili k té implementaci do firmy? Jak jste nad tím přemýšleli? Protože já moc dobře vím, že ta aplikace prostě není to výrobní nástroj, není to ERP systém, není to prostě něco, co jako firma nutně potřebuje a prostě ona vytváří nějaký výsledek. Protože Plusko a podobné aplikace, oni vlastně jsou opravdu jenom tím prostředím, jo? Jsou vlastně tím komunitním systémem. Takže jak se k tomu přistoupili, abyste tam dostali těch, pokud se pamatuju, 66? 66 po 6 týdnech jsme měli. Tak co se muselo stát? Co jsme dělali? Samozřejmě na začátku jsme si s tím taky nevěděli rady a tam se mně hrozně líbila právě jakoby ta vaše interakce s vámi, kdy vy jste nás v podstatě jakoby prováděli tou implementací, tím zaváděním a dávali jste nám jako určitý rady. A já do dneška si pamatuju na radu jako jednoho z vašich kolegů, kdy říkal, že ten začátek je opravdu klíčový a nesmíme tam udělat chybu. Protože jako sami asi máme všichni odžito to, že když třeba že si instalujeme i my nějakou aplikaci v denním životě a není fajn, tak prostě se nám už nechce znovu jí dávat šanci. prostě si to jedním klikem odinstalujete a neřešíte to. A ono je jakoby hrozně cenný se poučovat z vlastních chyb, ale ještě lepší je podle mě poučit se z chyb druhých, že? Takže a naslouchat tady těm radám, kdy třeba firmy právě podcenily tady ty přípravné fáze a nepodařilo se jim úplně rozjet tu aplikaci. A pojďme teď jakoby konkrétně, co jsme dělali. My jsme toho dělali poměrně hodně a možná bych vypíchla asi 3 jako takový zásadní body, díky který se nám zúročili právě v tom úspěchu. A první jako zásadní je to, že jsme tomu udělali jako skvělý promo. Jo, naše kolegyně Nikča, která je velice jako kreativní a pracuje na financích, tak vymyslela to, že bychom mohli udělat takové jakoby letáčky, které bychom vyvěsili po firmě Instaluj si babku, že ono to jako takhle nezní to vůbec jako nějakým způsobem teď zajímavě možná, ale ten obsah, který tam jako byl, tak jo, asi ten největší extrém byl Měsíční muž, kdy tam stojí jako, že jo, člověk na nějakém Marsu a objednej si obědy, jo, Petr to tady má, objednej si obědy třeba z Marsu, jo, nebo odkudkoliv, jo. Pak tam, že jo, ten prostřední je třeba pošli svůj dotaz odkudkoliv. Buď v kontaktu odkudkoliv, jo. Takže v podstatě tady tou jakoby vtipnou formou jsme se snažili zacílit a zaujmout to naše publikum, ty naše zaměstnance k tomu, aby opravdu se o to začali zajímat. A to se podařilo, protože to bylo vtipný a my jsme těch vizuálů měli víc a pak tam byl i třeba extrém, že objednej si třeba obědy z kolotoče z nějaký atrakce pouťový, jo, takže už jako i takový jako blázniviny. Takže to bylo tohle promo. Potom si myslím, že další věc, která pomohla, tak začali jsme natáčet podcasty. Takže 2 podcasty jsme věnovali přímo té aplikaci, kde jsme popisovali, co ta aplikace umí a proč ji třeba mít. A 3. zásadní věc je přímá interakce. Prostě musíte to odpracovat. Jo. Chodili jsme na ty haly, na pracoviště, aplikaci jsme
ukazovali přímo lidem, jo, vždycky jsme tam udělali schůzku krátkou, propojili jsme aplikaci do televize na hale a případně jsme řešili i technické problémy na místě, pokud někdo třeba se nemohl přihlásit, nešlo mu stáhnout aplikace a tak dál, takže opravdu se to musí odpracovat a projevovat ten zájem o ty lidi. Takže tady ty 3 věci si myslím, že nám zajistili ten počáteční úspěch. Zeptám se, protože jsme jediní, kteří dokáží, aby se Plusko jmenovalo nějak jinak. Mm-hmm. Jaký vliv má to, že jste zvolili vlastní název na to přijetí těch lidí? To je otázka dobrá, zajímavá, ale je to o tom, že my jsme Baumiller a my jsme k tomu přistoupili tak, že jsme hodili soutěž mezi zaměstnanci, jak by se naše aplikace mohla jmenovat, takže tam bylo spoustu různých typů, od Baumilleráček až po teď nevím co. Ale pak tam byla babka, takže jsme si vzali ten seznam a šli jsme i za vámi se poradit, jakým způsobem vidíte i vy ten náhled na to, jak se aplikace bude jmenovat, a je to prostě hezký. Mně se líbí apka, babka. To je prostě pěkný, má to svůj šarm, má to svůj jako vtip, takže a dnes je babka, všichni ví, o čem se mluví, když se řekne babka, a co bylo hrozně i hezký, tak právě zase se mi líbilo na Plusku, že nám pomohli s vizuálem toho loga pro aplikaci, jo, zase jsou to věci, které prostě nikdo z nás běžně neřeší, to, jakým způsobem dát vizuál, že tu ikonku, jak bude vypadat ta ikonka té aplikace na Google Play, na App Store, nikdo s tím nemáme zkušenosti, takže Plusko nás tady tím procesem připravilo vizuál, bylo to jako hrozně hezký. Jo, takže když si dneska podíváte na všichni na Google Play nebo na App Store a dáte si babka, tak to tam všichni uvidíte, jak vypadá naše třeba ikona. A líbí se mi to, je to prostě hezký, máme rádi kombinaci žluté a černé, jsou to naše brandové barvy a mám to ráda. Jasný, super, děkuju. A já když tady mám ještě ten slide, tak myslím, že další slide už je vlastně, co byly ty klíčové moduly a funkce, které vlastně zajišťují, že ty lidi tam opakovaně chodí, jsou v aplikaci aktivní a je to pro ně důležité. Tak jestli jste to mohla popsat? Jo. Ono je to o tom, že my jsme tady měli jednu hrozně velkou nevýhodu ve firmě a to je taky fajn, když máte nějakou hrozně velkou nevýhodu a tou aplikaci tu nevýhodu jako vyřešíte. Takže my jsme tady měli šílený systém objednávání a odobjednávání obědů. Takže se nám podařilo právě, nebo Plusku se hrozně hezky podařilo napojit na náš HR systém Vision a právě zajistit to, aby si zaměstnanci mohli v aplikaci objednávat a rušit případně obědy v podstatě online. Takže to byl jako takový velká změna, protože to šlo původně jenom tady na terminálu jednom a když nejel, tak papíry, no hrůza. Další důležitá funkce byly zprávy. Jo, takže my jsme začali mezi zaměstnance šířit zprávy, které jsme v minulosti třeba nešířili, nedávali jsme se s tím tu práci, takže veškerý návštěvy, kdo přijede, i třeba produktové věci, že se nám podařilo vyrobit třeba hezkou sérii motorů, třeba v netradiční barvě, s netradičním výkonem. Šíříme tam pomocí zpráv různý třeba pokyny v interním sdělení, třeba typu celozávodní dovolená. Máme tady odborovou organizaci, takže jakmile proběhne schůzka, tak okamžitě během třeba do hodiny tam dávám já osobně třeba zápis jednání s odbory. Takže takové jakoby opravdu věci jako běžné a teď se snažíme hodně třeba o nějaké jako preventivní věci, ve zprávách a tak dále. No a pak samozřejmě tam jakoby velkou výhodou jsou nějaká jako osobní HR data. Každý z nás tam má svůj účet, takže vidím jednak, jak dlouho jsem třeba ve společnosti, kdy mám výročí, kolik mám dovolené, můžu se podívat i na nějaké jako náhledy denní docházky, kdy jsem přišla, kdy jsem odešla, pokud mi třeba nesedí hodiny. A pak samozřejmě je to naše nějaká KPI jako produktivity, to znamená, vidím na nějakém jako grafu, že jo, je tam nějaká grafička, jak jsem na tom s produktivitou, jestli teda jsem na tom dobře nebo hůř. A s tím souvisí zase potom nárok u těch dělnických profesí na osobní ohodnocení a přiznání, že do jeho mzdy, takže samozřejmě to jsou jako věci, které si ty lidi hlídají. Tak. Perfektní. Já teda půjdu dál, tady jsou jenom ukázky těch modulů, ale já děkuji za to, že v Baumilleru udělali krátké video a myslím si, že je to lepší ukázat
a doufám, že se nám to podaří přímo tady. A že tak požádám vás, Janí, o to případně okomentovat. Ano. Tak tady je vidět, že kolegyně kliká do zpráv, dívá se na zprávy, které tam máme, co se snažíme tam dát nějaké líbivé logo, no, takže jsou tam, už si to rozklikne, třeba finanční audit, jsme tady měli minulý týden, tak tam mám příspěvek ohledně toho, že přijede společnost Redl a budou nás auditovat, kolegyně tomu dá like, líbí se jí to. Jo, je to dobrý, palec nahoru dolů, potom jde na docházku do toho mého účtu, vidíme tam hodiny, kolik má třeba odpracováno, té dovolené, pak se rozhodne jít kam, do kontaktů. Jo, někomu chce zavolat, vyhledá si ho, kolegyně chce volat paní Látalové, takže v podstatě na jeden klik může volat ze svého telefonu přes aplikaci, která ji potom samozřejmě dostane do jejího volání. Tak kam půjde dál, jde do kalendáře, podívá se, jo, tam máme zápas, kometa, zabukuje si vstupenku, zúčastní se, jo, už si tam naplánuje nějakou účast svoji a podívá se na to, jakou má produktivitu. 110%, to je super, to je hezký výsledek. A potom si objedná oběd. Možná. Jo. Tak, jo, projede si jídelníček, ano, tam si objedná, potvrdí výběr a má objednáno. Jo, takže ta funkcionalita je široká, máme tam opravdu i soutěže třeba. Jo, ještě tady si objedná možná další. Na Bazarde, jo. To je taky moc hezký modul, ten jsme nedávno přidávali. Jo, lidi, zaměstnanci si můžou přihodit, prodat nebo se poptávat nějakou bazarovou záležitost. A tady vidíme jako nějaké menu, co tam všechno máme. Máme tam galerii, tak se koukne, měli jsme teď třeba bowling, tak tam máme galerii z bowlingu. Jo, fotky jsou přístupné všem zaměstnancům, což v minulosti třeba nebylo. A to je všechno. Tak, děkuju. Já se teďka musím přepnout. Tak. No a v podstatě teď jsme ve fázi, kdy aplikace byla zavedena, je 18 měsíců používaná a v podstatě ten úvodní cíl, který byl na úrovni, že chcete, aby tam minimálně 80% zaměstnanců aktivně chodilo, to překonán, což je úžasné, gratuluju. Takže tady jsou čísla, asi, na které se tady ptali účastníci. To 72%, jak to jako vnímáte, že navštíví aplikaci minimálně každý třetí den? To je super. Na druhou stranu zase, jo, je to o tom, je to jako hezký číslo, na druhou stranu tady ještě vidím jako velký potenciál k tomu, aby tam chodili častěji a to je právě o tom, aby ta aplikace byla atraktivní a to už je ta naše role. To je o tom přesně, jak byste říkal, ano, my vám poskytneme ten nástroj a naší roli je to připravovat ten obsah tak, aby byl opravdu jako pro ty lidi zajímavý, poutavý, aby měli důvod tam mít, takže tam potom jakoby to uvidíme ve zvýšení té četnosti. Takže i my teď si připravujeme další jako nějaký plány, třeba na horizont 3 měsíce plus, co všechno budeme třeba zveřejňovat, tak, aby ti zaměstnanci měli důvod tu aplikaci používat. No. A já bych možná ještě vypíchla jednu věc. Já jsem se dnes dívala ještě, co se mně moc líbilo, tak vy tady, že jste viděli ty náhledy z té aplikace, tak jak ji vidí ten zaměstnanec a my máme samozřejmě to admin prostředí, a tam vkládáme, že ty příspěvky a tak dál. A já jsem se dnes dívala na jedno číslo, protože my tam máme ještě napojené v podstatě Google Analytics, tak aby jsme se dívali na to třeba, které moduly jsou oblíbené, kam lidi chodí nejčastěji, kde tráví nejvíc času. A co mě překvapilo, tak náš zaměstnanec stráví v průměru v aplikaci 3 minuty 58 vteřin. Jo? Je to údaj za tento měsíc, za říjen,
což mně přijde hrozně, jako, že to je hodně velký číslo, jo. To znamená, jo, ti zaměstnanci tam stráví téměř 4 minuty bez 2 vteřin, takže opravdu ten obsah musí být poutavej, jo, zajímá je to. Tráví tam hodně jako velké množství času, takže je potřeba se na to dívat i z těch čísel. Já se na to dívám, odkud přistupují, jestli přistupují z mobilu, nebo z terminálu, nebo z desktopu, z počítače, kolik času tam stráví, kam chodí nejčastěji. Jo, je potřeba se na to dívat opravdu z hlediska i těch analytik. Jo. Mimochodem, jaké máte čísla právě toho používání? Asi určitě převažuje mobilní zařízení. Jako mobilní Je to tak. Já jsem se na to dneska dívala a bylo to tak, že já vám to tady dohledám, ale výrazně převažuje. Já si myslím, že tam bylo 79%, že tam bylo, jo, je z mobilu, což je naším účelem, jo. Jo, je to tak. 79%, 78% z mobilu a to je naším účelem, jo, mít tu aplikaci v mobilu, protože my hodně používáme, je to strašně fajn mít možnost používat notifikace. Jo, to je taky hodně jako velká přednost té aplikace, to znamená, komunikujete něco hodně důležitého. My jsme to teď používali třeba u povodní. Hodně se nám to vyplatilo, když jsme potřebovali, aby zaměstnanci byli informovaní ohledně toho, jaký pokyny dáváme směrem do firmy. A tam jsem právě hodně používali notifikace, to znamená, cinkne vám upozornění, jakmile vydáte nějaký pokyn směrem k ním. A tam právě bylo hodně znát i to, že potom někteří zaměstnanci si právě chtěli aplikaci doinstalovat, protože třeba tady došlo k takové jako bizarní situaci, že tím, že tady máme jako velký silách před firmou, tak nám tady padaly stromy a potřebovali jsme, aby si lidi přeparkovali auta, protože už 2 stromy spadly na auta a tím pádem jako ty lidi, kteří tu informaci neměli, byli v podstatě v nevýhodě, jo. Takže i komunikaci, myslet na to, jakmile firma bude v problémech, tak jakým způsobem tu komunikaci zajistíte. Ta aplikace vám hrozně moc pomůže. A nám to pomohlo, právě teď třeba u povodní. A ještě k tomu používání se možná zeptám, jak to vnímají jako zaměstnanci, jako teďka z jejich pohledu, když mají 18 měsíců za sebou, tak možná se tam obráceně. Co by se stalo, kdybyste jim to sebrali? To je docela hezký příklad, protože teď mě napadá jako v té kontinuitě jeden takovej jako krátký příběh. A to je to, že od nás odešla jedna kolegyně Markéta Vítková, která odešla do jiné společnosti, protože se stěhovala. A ona potom je s námi v kontaktu a navštěvuje nás a ona přišla s tím vlastně, že nemá babku, jo. Já říkám, Marky, to je jasný, ty nebudeš mít babku, že jo, ty tady skončí. Ona je samozřejmě, že to ví, že jo, uvědomuje si to, ale přichází do společnosti, která nejede na této vlně. A teď jako bytostně jako cítí to, i když ten člověk si to možná tak neuvědomuje, když tady je, jaký to je být zase bez toho nástroje, jo, takže v podstatě už její nová firma vstupuje do ní s určitým handicapem, jo, že tu babku nemá. Takže já si myslím, že to vystihuje tady ten příklad, jo, že v podstatě odchází mi z firmy, babka se mi odpojuje, už ji nemám. Určitě pěkný příklad a samozřejmě tím, že je babka spojená s brandem, tak o to silnější ten vztah jako s tím zaměstnancem je, nebo aspoň si troufnu říct, že i takhle vlastně ta možnost Plusko přebrandovat je důležitá právě pro to posílení toho employer brandingu v firmách. A já možná k tomu používání, protože mám samozřejmě data i od ostatních společností, a když se vrátím zpátky před těmi 5-6 lety, kdy jsme s tím začínali, tak mě to zadání, které jsme dostali, že chceme vytvořit společně aplikaci, kterou budou zaměstnanci milovat a používat, tak to připadalo dost jako ambiciózní a na tu dobu jako hodně vznešené, byť jako se mě líbilo. A já jsem tu dobu říkal, no, dělám v marketingu 15 let, ale jsem takovou v životě neviděl. A dneska s odstupem vlastně si statistik vyplývá, že ti zaměstnanci opravdu vezmou svůj soukromý telefon na svých soukromých datech, ve svým soukromým čase, jsou ochotní komunikovat přes firemní aplikaci. Myslím si, že to je jako největší zjištění z toho používání, že ty lidi to jsou ochotní udělat.
Jo, ta aplikace, stejně jako u vás, není jako povinná. Předpokládám, že to není. Ne, u nás není povinná, ne. Takže je to dobrovolné, je to asi nějaký dárek, je to nějaká možnost se do toho zapojit, jo, a ty lidi to udělají. Tak to je vlastně největší podle mě zpětná vazba i o tom, že to děláte dobře. Já si to myslím taky, tak jak to popisujete. A my v podstatě to vnímáme tak, že babka je jedním jako z hlavních benefitů, který tady máme ve firmě. Samozřejmě můžete mít spousty různých benefitů od nějaký multisport karty a všeho možného, ale tohle je jako jeden velký benefit, který si myslím prostě, že ti zaměstnanci ocení, a já si myslím, že důkazem je to procento zapojení, 92%. Je to prostě nádherný, jsem z toho jako fakt potěšená, protože jako ty čísla si hlídám, vím, že to je pravda, že to je uvěřitelné, že to je opravdový. Dívám se na ty počty zhlédnutí, těch příspěvků jsou vysoký, takže opravdu to zapojení je velký. Takže lidi to mají rádi, zvykli si na to a je vidět, že prostě i ten důkaz, že tam trávíte mít 4 minuty při jedné návštěvě, tak myslím si, že to je prostě, že ty čísla mluví za vše. Jo. Tady je jeden dotaz, který s tím souvisí určitě. Tak je, jak se stavíte k používání mobilních telefonů v pracovní době, například ve výrobě? Ano, ono je to tak, jak jsem zmínila, tak my jsme babku instalovali do našich terminálů, takže v podstatě to, jestli člověk používá babku z terminálu nebo z mobilu, tak je nám to jedno, my to prostě tolerujeme, chceme to, je to komunikační nástroj. Jo, ti lidé zase u nás jako mají nějaké normy, takže oni si musí rozložit ten čas tak, aby to všechno zvládali, a my v podstatě to tolerujeme a jako naopak to podporujeme. A když se ještě jako když jsem se dívala dnes na ty čísla ráno, tak největší vytížení, největší návštěvnost babce je od nějakých 7 hodin ráno do 1 hodiny odpoledne. Tam je nejvíc návštěv, takže jako lidi to používají hodně během pracovní doby, jo, ty čísla nám to ukazují, ale zároveň samozřejmě jsou tam i píky potom během dne a hodně večer. Jo, kolem třeba 21 hodiny je tam ještě velký zapojení. Ale takže stavíme se k tomu takhle tolerantně, protože to chceme, aby... Tak možná tam na tom bazaru mají nějaké speciální věci mezi sebou, kolem 21 hodiny. Přistupují. Určitě. Tak potom ještě byl dotaz, který asi ve vašem případě není jazyková mutace. To je jazykové mutace, ukrajinština, případně jakákoliv jiná. U vás to teda vlastně nebylo potřeba, že jo? U nás to nebylo potřeba, my jsme akorát společně jednali o nějaké možnosti potom babka do Německa, takže v nějaké německé mutaci, ale to nechám na vás, ukrajinštinu, protože my tohle téma pro nás není vůbec aktuální, takže to asi nechám na vás. Jasný. Obecně Plusko je multi-language aplikace, to znamená, máte možnost vlastně mít plně přizpůsobené jazykově menu a obsah, to znamená do ukrajinštiny, když to řeknu takhle, a obsah můžete klidně psát v češtině a zároveň vám aplikace Plusko ten obsah přeloží do té ukrajinštiny, to znamená, ten ukrajinský zaměstnanec vidí kompletně všechno v té ukrajinštině. No, takže to je určitě jedna jako z důležitých jako funkcionalit Pluska, že i editoři, kteří neumí ten jazyk, tak přes Google Translator jsou schopni vlastně tu informaci takhle předávat, případně ji doupraví, když potřebují, ale pro toho zaměstnance je to k nezaplacení. Tak, máme tady dotaz, jak učíte nové zaměstnance, aby si nainstalovali babku. Bude jakým způsobem? Ano. Učíme je to tak, že člověk, který při nástupu komunikuje s danou personalistkou, tak už ona sama mu ukazuje aplikaci, informuje ho, toho zaměstnance nového o té aplikaci a pomáhá mu aplikaci nainstalovat. Takže při tom nástupu, ano. Super. A na to ještě navazující dotaz, vlastně jakým způsobem se ti noví zaměstnanci přihlašují a vůbec jak jim vytváříte asi účet, ten dotaz můžeme takhle rozšířit. Jo, je to navázáno na osobní číslo a heslo.
Tady asi důležité doplnit, že samozřejmě vy iniciujete to přihlašování. To znamená, není to nějaká veřejná aplikace, do které by se někdo mohl dostat a vy řešili, jestli je to váš či není to váš zaměstnanec, ale v podstatě na základě i tady firmy Baumiller a integrace na jejich informační systém, tak jde o to, že oni si zavedou toho zaměstnance vlastně jako do personalistiky, do HR systému a současně s tím vlastně ho pak zvou do Pluska a do Babky. Ano. Tady máme další dotaz, jestli je součástí aplikace možnost výběru či plánování směn konkrétním zaměstnancem. Ne, to tady nemáme. To nemají ve firmě Baumiller, ale v jiných firmách vlastně máme implementovaný modul směny, kde se přináší rozpis směn, dokonce i tak, že ten zaměstnanec vidí, s kým jde na tu směnu a k jakému třeba stroji ten den jde. A potom tady ty výměny se spíš dělají formou komentářů k těm jednotlivým buď zprávám, nebo se budou dělat v plánovaném chatu, který budeme do aplikace zavádět. Tak, klidně se ptejte dál, my máme ještě nachystané pár otázek. Jedna, která mi napadla teďka v souvislosti vlastně s těmi novými zaměstnanci. Je to docela dneska zase opět častý dotaz. Jak Plusko pomáhá v onboardingu? Jak to využíváte vy? Ono je to v podstatě tak, že my dnes díky tomu, že Plusko, to taky hodně využíváme, má možnost cílení, to znamená, konkrétnímu zaměstnanci můžete naplánovat nějakou aktivitu, tak v rámci onboardingu my můžeme v podstatě tomu zaměstnanci dávat třeba do kalendáře právě návštěvu třeba lékaře nebo školení, dám příklad na nějaké jako vysokozdvihy, jeřáby a tak dále, takže my mu tam už můžeme cíleně plánovat aktivity a provést ho v podstatě tím onboardingovým procesem na takových těch nepodkročitelných aktivitách, takže to se snažíme používat. No a samozřejmě je to, že v rámci té aplikace tam máme i spoustu jako dokumentů, takže je navádíme na to, aby si to přečetli. Teď budeme spouštět modul, nebo máme ho už od Pluska integrovaný modul dokumenty, to znamená nějaké návody nebo pokyny, tak nám bude muset potvrdit ten zaměstnanec přes aplikaci to, že je s tím seznámen. Takže to je taková jakoby novinka pro nás, to jsme doteď nedělali takhle digitálně, takže na to budeme najíždět. Takže ta aplikace je připravená tady na tu variantu onboardingu určitě. To je možná dobrý teďka point k tomu, abych se zeptal, co dále, když se podíváte do nějaké budoucnosti, jo? Takže máte za sebou rok a půl používání, 92% lidí to vlastně má u sebe, důvěřuje té aplikaci, je ochotno přes ní komunikovat, čerpat z ní data. Takže troufnu si říct, že jste vytvořili a zapozicovali Babku tak, aby opravdu plnila tu roli, že ty lidi jsou ochotní a připraveni přes ní komunikovat. Tak jaké další výzvy byste třeba chtěli přes Babku jako řešit, procesy nebo komunikační kanály, anebo si myslíte, že by šlo řešit? Jo? Nějaké doporučení. No, my opravdu se snažíme o to dělat nějaké jako kvartální zlepšení. Takže že jsme jako postupně přidávali. A teď je takovým jako tématem dalším jsou pro nás elektronické žádanky o dovolenou. Kdy člověk, my dneska máme taky takový jako opravdu jako starý systém, ještě papírku, úplně stydím se to vůbec jako říkat. Je mi stydno. Takže se budeme snažit právě integrovat a najít jako nějakou cestu s Pluskem, že ten zaměstnanec by požádal o dovolenou třeba z obýváku svého domu a vlastně jeho vedoucí by mu to potvrdil nebo zamítl a tak když to potvrdí, tak by to šlo automaticky do našeho systému, do našeho HR systému. Takže to je takový jakoby další plán teď, co máme. A potom je to spíš jakoby téma, co teď hodně jako řešíme, zkvalitnění obsahu, ale to není jakoby téma technické pro Babku, ale je to spíš na naší straně, že vnímám ještě, že bychom mohli zaměstnancům dávat mnohem víc,
než jim dáváme teď a ten obsah jako neustále zatraktivňovat. Jo. Snažím se, možná jako v našich hlavách se teď odehrává nějaká jako úvaha ohledně nějakých jakoby online reportáží nebo online rozhovorů se zaměstnanci, jako takový jako rychlý přepadení, jo. Na čem pracuješ, co dnes děláš, co se ti povedlo, nepovedlo, jo, jaký máš dnes den, na co si dáš k obědu, ale jo, zkrátka udělat z toho takovou jakoby i trošku jako živorodou a atraktivní jako platformu tady v tom směru přímého zájmu o konkrétního zaměstnance. Jo, ale musí to být nějakou nenásilnou, jako elegantní formou, aby to nepůsobilo jako příliš tuctově. Takže s tím si pohráváme teď. Jo, to je super a na to je potřeba nezapomínat, že Plusko je v první řadě komunikační aplikace a vlastně do té komunikace ty lidi zapojovat a velmi třeba zábavnou, vtipnou, zajímavou a takovou formou se snažit ty lidi, aby to jako přijali a vlastně vy jim tím sdělíte strašně moc, takže taková jako přepadovka, kterou jsem si představil, tak novému třeba zaměstnanci, který jako nastoupí, tak řekne, jo, prostě tady to funguje, je to příjemný, prostě se ty lidi nejsou strojení a tak dále. A toto jsou jako běžné věci a fakt jako doporučuji každé firmě, ať tohle využívá, ať se toho nebojí, ať tam dá nějaký tone of voice, jak se říká, prostě trošku svěží, ať to reprezentuje to, jak v té firmě se komunikuje. Takže super a za to jsem strašně vděčný. Určitě všichni tady viděli ty vizuály, které jste samozřejmě používali a používáte k tomu, aby jste zaujali, takže vy jste určitě ukázka, jak se ten marketing má takhle na ty zaměstnance dělat. Jo, jako já se nebojím říct, že se nám to povedlo, že se nám to daří a co je možná jako důležitý si říct je, že opravdu, když do té aplikace jdete, tak je důležitý mít ten tým správně postavený, mít to nadšení, hlavně nadšení, jo, opravdu, aby ty lidi to nebrali jako povinnost, ale aby to chtěli dělat a potom to půjde prostě jednoduše, bude to kvalitní, nebudete muset překonávat velké překážky, jo, de facto, když ty lidi budou nadšení, tak máte vyhráno, jo, to není o ničem jiným, když jsou nadšení, tak chtějí, když chtějí, tak to většinou jde. Jo, ne, že to nejde. Takže je opravdu důležitý se připravit na to personálně, aby ti vaši klíčoví lidé opravdu chtěli. A to je jako taková jednoduchá receptura, která je ale strašně složitá ve finále. Rozumím, to dobře řekne, ale potom si představíte těch 350 lidí, že má každý jinou náladu ráno, tak je to složitý. A každý ráno jinou náladu. Máme tady dotaz od Dany, jestli používáte interní dotazníky. Myslím si, že to je určitě voda. Používáme je hodně, je to super, protože zase, jo, vystřelíte otázku, vystřelíte dotazník, celkem Plusko, vlastně ta admin část vám rychle vyplivne odpověď, jo, můžete se na to podívat v grafech a tak dál. A záleží strašně moc na tom, jakou formu jako výstupu z toho chcete mít. Jo, tam si to můžete jakoby hodně ovlivnit. Jestli chcete ano, ne, otevřené otázky, potom multiple choice, že jo, jestli si vybíráte třeba jednu z 5 variant něčeho, že něco zaklikají. Takže spíš záleží na tom, jaký jakoby požadavek na ten výstup máte, ale jde tam v podstatě udělat hrozně moc věcí. Je to hodně široký, ta variabilita toho výstupu. Za mě je to jako super. Používáme to hodně. Vím, že ano a vím, že klienti to opravdu tím, že to vlastně fakt je jednoduchý a hlavně responsivní, že vlastně ty zaměstnanci to dostanou do té aplikace a je to pro ně vlastně něco svěžího. Je to vlastně i důkaz, že firma o ně má zájem. Je to tak. Takže to je neomezený modul, ve kterém můžete vytvářet cokoliv. No, my se ptáme hodně se ptáme, třeba jsme rekonstruovali jídelnu, jak jsme se jich ptali, jakou chtějí barvu židlí, na který dali jsme jim tam 4 vzorky, během týdne si to vyzkouší, osedí, která židle je jim příjemnější. Takhle vám to tam švihnou, podle toho nakoupíte židle, jste spokojení vy, jsou spokojení zaměstnanci, že to mohli ovlivnit, pak se možná pohádají na dílně, že vybrali špatnou barvu. Ne, teď si z toho dělám legraci, ale... Jasně, ale je to ono, že ta otevřenost té komunikaci je strašně důležitá a tohle k tomu obrovsky přispívá, že už zaměstnanec nemůže říct, nemohl jsem se vyjádřit. Ano. A je to i zajímavé, že právě skončily takový ty dovědky, neměl jsem informaci.
Nevěděl jsem to už tady dnes nikdo neřekne. Dřív to tady bylo pořád. Já jsem o tom nevěděl, nikdo mi to neřekl, tam to nebylo. Dnes to prostě tady není, jo? Protože všichni ví, že není šance, není cesty. Informace jsou. Jasné, jenom si po něj šáhnout. No a potom tady máme jeden. Děkuji za něj dotaz ohledně vlastně IT a integrace a zabezpečení. Já ho trošku rozšířím, protože určitě zase z té mé zkušenosti vyplývá, že mnohé HR oddělení není úplně v souladu s IT oddělením. Jo? A v okamžiku, kdy HR oddělení přijde s nápadem, že teda chtěli bychom aplikaci pro interní komunikaci, ta bude prostě rozšířená mezi zaměstnanci a chceme napojit na náš systém, ať se jmenuje jakkoliv, chceme data přenášet, tak to IT je velmi silné v tom, jak umí argumentovat, když nechce být nápomocno. Takže já bych se ptal, jak to proběhlo u vás a je tam vlastně ten dotaz, jak jste řešili bezpečnost. Ano. Ono, samozřejmě my na začátku jsme řešili to, jestli babku dáme k nám na servery, anebo jestli babka poběží v cloudu a tak dál. Takže my jsme si vybrali to, že babka běží lokálně u nás. Co se týče zabezpečení, tak musím jako se přiznat, že teď nejsem tak moc jako erudovaná tady v té oblasti, ale funguje to tak, že pode mě přímo spadá IT oblast, konkrétně kolega Igor Talaš, výborný ITák, takže to je jeho parketa, takže on na mém místě by jistě sebevědomě odpověděl a teď vám nedokážu jakoby já zodpovědět takhle odborně tady to téma, nicméně ráda si tady potom podívám na to, kdo ten kontakt položil, kdo ten dotaz položil a ráda na to odpovím dodatečně. No. Já to možná doplním z té mé zkušenosti. Ono samozřejmě tím, že vy máte tu aplikaci takzvaně on-premise, na vaší infrastruktuře, tak vlastně tu bezpečnost a propojení si řeší firma sama. To znamená, tak jak mají nachystané prostě od firewallu a demilitarizovaných zón a dalších jako ochranných prvků, tak vlastně i Plusko je v tom začleněno. Mm-hmm. Ano, takže ano. Tam je to. A pokud je to umístěno na cloudu, tak tam samozřejmě ta bezpečnost vychází z toho, jak na tom cloudovém prostředí to máme zajištěno my a to zase garantujeme klientům samozřejmě smluvně. Mm-hmm. Tak, dobře. Nám se krátí čas, ale já myslím, že už máme vize, kam by to mělo směřovat. A já, co bych rád, tak ještě máme tam vlastně 2 slajdy, které bychom rychle jako okomentovali. A to je slajdy týkající se právě těch dopadů na tu ekonomiku a to je právě něco, co rád využiji k tomu, že tady máme Janu, která ekonomice rozumí a vlastně za ní i placená ve firmě. Takže když jsme se vlastně ptali, jako o co se hraje dál, takže o to, že jsou lidi spokojení, že důvěřují v komunikaci, odstranili se věci typu nevím, nezajímám se, nedostal se a tak dále, odstranili se nástěnky, zpřístupnili se data, najednou mohu objednávat obědy z domu a tak dále. Prostě těch efektů je spousta. A vlastně ty další efekty, které vyplývají z toho, že ten zaměstnanec je angažovaný a že vlastně ho to zblíží s tou firmou a že je ve větším kontaktu s tou firmou, tak jsme vlastně definovali před půl rokem, myslím, tady vlastně několik jako kritérií a já bych rád vyzdílel všem ostatním, protože je to určitě způsob, jak se na to podívat. Podívat, kde to vlastně může uspořit. Takže když tak mě potom doplňujte, já to přečtu. Ještě a ono je to právě o tom, jako to jsou ty náboje v tom přesvědčování, pak když třeba někdo chce aplikaci a má problém to protlačit, tak je opravdu dobrý si to spočítat, opřít se o konkrétní čísla, tady je konkrétní inspirace, ale Petře, povídejte. Jo,
To znamená zabránit 1% odchodů z celkových 5,3 podaných zaměstnancem, to znamená, to jsou ty, kteří jako se rozhodli odejít. To znamená, to jsou 4 odchody za rok. Může to vypadat málo, ale uvidíme, kolik je to ve finále jako peněz. Jo? Asi každý si dokážete spočítat, co a jaký náklady jsou spojené s odchodem a samozřejmě náborem toho nového zaměstnance a zapracováním toho nového zaměstnance. Vím, že vy to sledujete. Že jo? Ano. Potom určitě Plusko tím, jak očekává, že ty lidi budou angažovaní, tak samozřejmě vyzývá ty zaměstnance k tomu, aby něco pomohli té firmě, což můžou být zlepšovací návrhy, že nahlásí, že něco nefunguje, že prostě se zajímají o to dění. To znamená posílit tu angažovanost natolik, aby se získávaly ty podněty. Jo. A potom adaptace, to samozřejmě souvisí jak s tou fluktuací, ale i s případným růstem firmy, tak sníží náklady na adaptaci, kde je to spočítané zhruba na 100 000 na zaměstnance o 15%. To znamená jako uvěřitelné číslo, že babka pomůže s tím, že ty lidi nejsou dezorientovaní, ale jsou orientovaní a vlastně daleko lépe se adaptují. No. A vlastně to je i jeden, třeba čísla asi všichni tady personalisti znáte, že vlastně v průběhu těch 3 měsíců toho nástupu je největší odchodovost, jo, že tam bývá až 50% z těch nominačních. A to tady ani zahrnuté vlastně jako není. No a potom provozní náklady, asi každý si dokáže představit, že změnou dochází k tomu, že se neběhá po firmě, nelepí se na nástěnku a nestrhává se z nástěnky a tak dále, tak dále. A nemusí být firemní časopis, nemusí být náklady na tisky, to je popsáno. Jenom možná řeknu s tím časopisem, jo, to je takový jako opravdu jako úsměvný, protože my jsme vydávali 4krát ročně kvartálně bulletin a jenom na tom jednom čísle jsme ušetřili nějakých jako 15 000, jo, za tisky plus jako grafické zpracování, to jsme si převedli do naší režie. Takže 15 000 jenom na jednom vydání jako časopisu, jo. Takže díky Plusku, jo, to máte hned 60 000 jenom na bulletinu, který vydáváme pouze elektronicky, jo. A to je jenom takhle, cvak. A je to, jo. No a když se to dá do těch výsledků, tak ta zabrání odchodovosti je v tomhle případě zhruba 500 000 korun. A získat zlepšováky, když se bude dařit, tak je to 380 000 korun. Samozřejmě ty byste neměli, když by to nefungovalo. Zjednodušit adaptací je to zhruba zase v tomhle případě konkrétním 500 000 za rok. Zvýšit efektivitu práce 10 až 20%, tak ta samozřejmě se pak projeví v nějaké maržovosti, ziskovosti a tak dále. No a ta administrativa je zhruba 500 000 ročně. Samozřejmě jsou to čísla, takže vidíte, že na firmě velikosti do 400 zaměstnanců je to 2 miliony jako obhajitelných ročně. Ročních nákladů oproti současnému stavu. No a byl tady rovnou dotaz, kolik třeba pro 500 zaměstnanců stojí takováhle aplikace na zaměstnance. Já asi to řeknu velmi jednoduše. Vždycky je implementace, to znamená to propojení a nachystání a tak dále. Ta je různě složitá pro každého klienta. A potom cena se odvíjí od počtu modulů a počtu zaměstnanců. Když jsem se tak jako zhruba podíval, když bychom vzali jako nějaký základ, vlastně ty základní rozsah modulů standard, tak se bavíme někde kolem 20 korun na zaměstnance a měsíc. Jo, tak si vemte proti tomu, asi správný okamžik si říct, jako, co můžete argumentovat. No ale samozřejmě angažovanost zaměstnanců je k nezaplacení a je to něco, co každá firma chce a všichni se chtějí těšit do práce a ti lidi, když budou v tomhle zapojení, tak to opravdu dává smysl. No a já se podívám, jestli ještě někdo má nějaký aktuální dotaz. Tady ještě dotaz na to, na IT. Jo.
Problém s naším IT oddělením, které nám neumožňuje aplikaci našeho HR systému pustit ven z firmy, jak na ně? No jak na ně? Běžte na to tak, jak je to u nás. Ať je IT a HR pod jedním ředitelem a máte to, no, pak není úniku. Je tady ta varianta, anebo bývá docela i jako příkladný a často typický, že třeba IT je někde v zahraničí, protože patří do nějaké korporace a je velmi složité něco instalovat právě na tu vnitřní infrastrukturu. A proto vlastně Plusko má ty varianty dvě. Buď si zvolíte u vás, má to své výhody, anebo mimo infrastrukturu a tím pádem to IT vlastně do toho vůbec nezasahuje. Takže jste naprosto jako v tomhle nezávislí. Tak, dobře, a máme tady vlastně závěr, kterým bych zaprvé jako chtěl vás vyzvat k tomu nějakému doporučení, co vlastně tak vy jste shrnula ten dnešek a tu vaši dvouletou zkušenost s digitalizací interní komunikace, tak co byste doporučila těm, kteří třeba stále o tom uvažují, anebo se jim nedaří to úplně jako rozhýbat? Já bych jim hlavně doporučila to, ať se konečně rozhodnou, protože neustále nad něčím uvažovat jako bere čas, jo, takže buď chci nebo nechci, jo. Já obecně doporučuji opravdu tenhle krok udělat, protože na rovinu tento trend je jako nepodkročitelný, je hodně silný, digitalizace tady je, bude to rezonovat, bude to mnohem silnější a kdo chvíli stál stojí opodál, tak to prostě je, jo, takže jakmile zaspíte, tak potom se to těžce dohání. Druhý doporučení je opravdu nadšení. Vybrat si partnera, který je dobrý, když bude dobrý, a budete mít dobrý lidi, kteří vám pomůžou s implementací, tak to zvládnete. Jo? Zase to není jako jaderná elektrárna, aby jsme nezvládli jako naimplementovat jako nástroj tohohle typu. Je to poměrně jednoduchý, ale prostě musí se to odpracovat. Tak to je. A opravdu jako nebát se být razantní. Jo? Když budete implementovat, bude to i někdy bolet, protože odřezáváte ty lidi od jejich jako standardu, od jejich komfortu, že něco měli papírově, že chodili někam k nástěnce, jo, a nebát se být opravdu razantní, říct, dobře komunikovat tu změnu, že to přijde to tehdy a opravdu být důslední a razantní. Tak to prostě nebudeme tisknout, bude to tady, máš to tady, jo, opravdu to dobře ukázat, odkomunikovat, pomoct těm lidem, aby se dostali k tomu, co potřebují, ale opravdu jakoby skončit s tou papírovou formou. Nebát se toho. To je jako doporučení. Prostě razantnost, odvážnost v rozhodování, jako jednoznačnost, nelavírovat do nekonečna, ale postavit se tomu čelem. A pak to půjde. Tak v tom nejlepším je vždycky dobré skončit. Takže doufám, že tady k té inspiraci, kterou jste načerpali od Jany Pechurové z firmy Baumiller, tak vám dodá té odvahy a možností vlastně, jak to využít v rámci firmy. Určitě se dá kdykoliv obrátit na mě nebo na Janu s dalšími dotazy. Myslím, že platí určitě i to, že v případě, že byste se chtěli jako třeba pobavit individuálně s Janou nebo podívat se, tak sice slibuji za vás ani, ale že to je možné. Je to možné. Jako dívejte, já ráda pomůžu všem, kteří do toho chtějí jít, ale kteří to myslí vážně. Jo? Takže nejenom na čerpání nějakých, jako, jak se říká, nabírat vodu, ale prostě už to jako chtít řešit. Ano, chtít to řešit, tak já ráda určitě pomůžu, jsme tomu otevření, jednoznačně. Super. Tak jo, já moc děkuju, Janí, za tu vaši účast dnešní, děkuju za potlesky, děkuju za poděkování z vaší strany, že to bylo přínosné a přesně takhle jsem si to jako chtěl, aby to dopadlo, protože jako v tom vašem pojetí a sdílení ty informace jsou úplně jinde, než když to budu říkat já na jednání, které samozřejmě mnohokrát absolvuju. Takže děkuji za to, děkuji všem účastníkům, že jste nám vydrželi
Já taky děkuji moc. Díky moc, díky za vaši práci, za práci vašeho týmu, já si toho moc vážím. Jo, upřímně si toho vážím a udělali jste pro nás hodně a funguje to, takže super, děkuju. Jo. Takže jo, buďte hlavně zdraví, nechci říct, buďte digitální. Já myslím, buďte naladěni na tu digitalizaci, nebojte se toho. Nebojte se digitalizace a dát si kafe a chlebíček s kolegou je taky fajn. Ne? Díky moc. Mějte se všichni. Díky.